Aha, tak počkat. Co když vytáhnu louč? Tak to už asi jako nestihnu, no. Jo, tak to byla ta druhá strana, no, jako dobrý. Ale buď to stihnu, nebo to nestihnu. A udělám to příště. Oh, OK. No dobrý, tak to našem znova. Tak to se moc nepovedlo, hoši. OK. Tak fajn. Takže máme utéct před Vánicí a najít cestu zpátky do domu. Máme 2 elixíry Rafardagu. No, na to by se nepřišel, Geralte. What about it? No, já jsem jenom imbecil. To bylo všechno. Olgierd, Iris, and her father drained to the last drop. Jo, takže Olgierd asi bude pít. No dobrý, tak už na to nečum. Hrnek. Pínka. Svatební smlouva. Takže hrnek. Svatební smlouva. Tak, easy. Furthermore, it is agreed that Iris shall be accorded the respect she is owed, that you shall heed her counsel and requests, and... Get to the point, Father. My patience runs thin. Gladly. On Iris's request, I declare this marriage null and void. You vowed to remain with me till death do us part. And I've held to my vow. The Olgierd I married is no more. Breaking a word once given does not come that easy. Believe me. You shall stay here forever. Enough! You will not command us. You will... Father! Father! No! Servant, take this carcass and feed it to the beasts. Dobrý den, sluhové, já jsem tady takovej... Dobrý, hele, už vám říkám upřímně, že mě tohle svatební gůvno nebaví. Já jsem ho nedal na jednu ránu, no dobrý, jako na dvě. Já už nechci vyhledat vzpomínky. No dobrý, díky, že jsi mi otevřel. Je to strašně... Aha. Správce. No počkej, my se teď teda tím pádem asi dozvíme, jak toto. Velká mísa. Malá mísa. Jídelní podnos. Nothing other. Ne, to je ten správce. Počkej, správce by měl mít jídelní podnos. Tady by měl být velká mísa. A malá mísa. Of course not. I already told you, we're not animals. But the caretaker would set them out all the same, as ordered. Another monstrosity. I begged you to stop this. Those two are too many as it is. The dog and cat keep you company. This one will protect you. Care for the house. No matter what happens. Jo, než přijde zaklínač. Before I wished to know what was going on in that head of yours,
I thought perhaps I could help. Now, I care not the slightest what you think or how you feel. I feel nothing. Just as I no longer know if I still hate you. Go, Olgierd. I want you out of my sight. A co ta růže? Nebo... Olgierd von Everec failed to understand we'd never be able to replace him. His spectre now casts a shadow over Lady Iris's every remembrance. We're almost at our journey's end. To bude celý. Iris von Everec's greatest fear. Největší. Postav se největší obavě. Jmenuje se to další smlouva s Olgierdem, nebo... My dearest wife. Letters from Olgierd to Iris. Were I only as skilled with words as I am with my blade. Especially now, when an icy void grips my heart. I see how you look at me, and I see you with her. I cannot help you, but I believe I can cease harming you. This letter and this rose are my farewell. May you live in health, and remember but the good times, Olgierd. Tady nás skočej. A nebo to sem hodíme a zapálíme, nebo já nevím. Dobrý den. Mají mu věčmíň. What the fuck is this? Takže všichni budou mít meče, jo? OK. To je Olgierd. Takže teď budeme fajtit s Olgierdem. Měl bych si na to vzít spíš na lidi. Meč? No dobře, pojďte hoší. Jdeme jen rozmatoušovat, jak se sluší a patří. Co to sakra je, kámo? OK, pojďte počkej. Dobře. Nemám se vůbec tušení, jak se s tím má bojovat, ale vím, že... Aha. OK, já nic. To čo bylo? No tak jednou jsme umřeli kvůli tomu, že jsem byl dementní, tak teď... Že ta smrt se jakoby nevočítá, chápete, takže teď to zahrajeme. Sice jako vůbec nechápu, jaká má být strategie na to jsem boss fight. Každopádně je to už 3. boss fight v jednom videu. Hoši, to už musí se schylovat ke konci, nebo já nevím. Místo by jsem nechtěl hořet, bro. Komu, ale... Jo, počkej, aha. Takže já když na ně zaútočím... Pomoc. Je důležitý si nechávat ten ven, protože Olgierd tady potom... OK, to je zajímavý, no jako. Jo, takže musím si dávat pozor na ten červený útok, nebo já nevím, jak tomu říkat. A nemůžu ho prostě si sekat tady. OK. No je to... Upřímně vám říkám, že tohle je dost divný.
Sakra, jak? Jo, dobře, to bylo jakože dobrý, no, kritický zásah. A poslední. Let's go. Aha, proč má... Hej, tak teď si myslí, jestli na nás mluví opravdový Olgierd, anebo jestli na nás mluví... Všechno? Aha. OK. Zase nahodil elektrický proud, nebo co se stalo? You're not him. Ne, to ne, no, jako, sorry. Já za to nemůžu, já vím, že nejsem tak hezký. Not here. Not in this place. Tak to jako jdeme do toho normálního světa, nebo jako... Jo, v posteli, Ne? Tak v míse? U obrazu? Ne, v posteli to vypadá. Bo u postele. Tak u krbu. I'm sorry. I mistook you for another. For Olgierd? I thought he'd returned. To me. What are you? A ghost? An illusion? I am sadness. Saw you before, but you weren't yourself. And I saw you again in your memories. We've met. I don't recall. I had bad dreams. That is all I know. I've come for the violet rose Olgierd gave you. On the day we saw one another for the last time, I dried it and placed it in our chamber, at my bedside. I lay there for days, staring at it, until at last it crumbled into dust, as did I soon after. So, the rose is gone? Not from this world. Look. You buried my body and the flowers bloomed once more. Jo, jsem dobrý. And I was held in a deep, dark sleep. Only now have I awoken, just like my beautiful rose. When you placed the sketchbook on my grave, I remembered learning to draw my husband's face. Tell me, how is Olgierd? Healthy? Does he fare well? Your husband hunts out ever stronger sensations. He tempts fate, because at heart he's unhappy. At heart he is stone, so nothing has changed. And did Olgierd mention me? What did he say? Not much, but I didn't ask about you. He just sent me to retrieve the rose. The rose? The last I have left of him? His last gift? Got a feeling the rose is important to you, more than a memento.
I remember so little. Yet when I think of my rose, I begin to recall what was. The world around me turns real, and my eyes open wide and I recognize things. Remember who I am and who I was. Friend once told me about a case like this. Could be strong emotions that bind you to the rose. Feelings we witchers call pins. They're what keeps you in this world. Like an insect pinned in a collection case. Horrible. Need to be honest. If I take the rose, you might cease to exist, as might the world you built around you. And what will happen then? Shall I be free of the suffering, the sadness? Is it the void that awaits? I don't know. I don't wish to suffer any longer, but I fear there will be cold and darkness until there is nothing at all. I need the rose. Will you give it to me? It's so fragile. Look, the petal edges have turned crimson, as they were on the day I received it. Můžeš mi prostě The dát? one thing missing is the single drop of dew which slid down the leaf when I took the rose in hand. Or was it blood? Because I pricked my finger. Krev to byla. I can't remember. Dej mi. You know, I never did read the letter from Olgierd. I didn't have to. And I needn't have kept the flower he left me. I've come to a decision. I shall give you the rose. Díky, jsi štědrá. Our service thus ends. Thank you, stranger, for freeing us. Before we go, some advice. Beware of the one called the Man of Glass. Stand in his way, and you'll meet a fate worse than death. Seek salvation in glass that can't be broken. Glass that can't be broken? So long. To mluvíme o tom zrcadlníkovi, že jo? Mně se od začátku nelíbil. I'll remember you, Iris von Everek. That no longer matters. Farewell. Ona jako zmizí s tím, nebo bude pořád bílým, nebo co jako, a kam jdeš ty, Geralte? Jo, aha. Pryč, to je rozumný, no. No dobře, takže bude v bílém, no. To není zase tak špatný. Podle mě teda. Jo. Tak já si myslím, že teď je ten pravý čas dát Olgierdovi tutu. Ne, nemůžu. Myslím, že teď je ten pravý čas dát Olgierdovi tu růži. A v příštím díle si myslím, že už si budeme moct zahrát nějaký to finále. Protože už jsme logicky mu splnili všechny ty 3 přání. Udělali jsme všechno, co on chtěl. Takže já si myslím, že v tuhle chvíli už je prostě řada jenom na tom, aby on nám splnil to, co jsme chtěli my. Nemůžu to prostě takhle přelézt. Nemůžu to aha. Sklepno. Tak jo, dobře. Trošku mi teď jako došly slova, protože ono se vlastně nakonec ukázalo, že Olgierd nebyl zase tak moc hodnej.
Nebo víte co, hele, já si myslím, že bude nejlepší už to tady nějak nehrotit. Dáme si to teda až příští díl, toto. Nakonec z toho dílu si tady vymlátíme tábor odpadlých rytířů. Oh shit! Tak to ne, klocí tohle. Zase jsme se nedomluvili. Co to sakra? OK. Kuchaře vezmeme jako prvního. To by měl vykrvácet. Aha. Jo, dobře, až na to, že si nehy, tak... What the fuck, koši? Ne, to se s tím už nejde dobrý si zahrávat, hoši. Tady vezmu to z toho nevecha. Dokud se nemůže bránit. Tak. Tak a teď už jenom tohle. Let's go. Aha. No každopádně já teda to je ten díl hodnotím celkem kladně, bylo to takový, jak to říct, fakt takový, jako docela záhadný. Ale já to hodnotím dobře, to je ten díl. Každopádně já vám děkuji za sledování, děkuji vám za lajky a budu se na vás těšit u dalšího videa ze Zaklínače 3. Zatím čau.